Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z FTL Advanced Edition. My pokračujeme naší cestou vesmírem. Dostali jsme se do nového sektoru, jestli si dobře pamatuju, jak je to civilní sektor. A hlavně čekají nás pouze civilní sektory. Jsme měli docela štěstí na trasu, takže to by mohla být pohodová jízda, i když teďka koukám, že nám trochu začíná docházet palivo. Tak snad bude, no, docházet, máme 11, no, tak, ale víte co, lepší mít dobrou zásobu, než pak, výborně, máme hnedka obchod. Jo, jenže teďka je to takový naprd, protože kdybych jel hnedka do obchodu, tak pak jaksi nemám kudy, to vezmu tudy a hnedka jsem u exitu, no, tak bych to ještě vzal tudy takhle, ale vezmeme to teďka dolů. Pak to tady vezmeme na to volání o pomoc, i když nesnáším volání o pomoc. To nikdy nedopadlo dobře, to je vždycky nějaká levárna. A tak zajdeme tady dolů a uvidíme, co nás tady čeká. Jo. Máme na palubě nějaké nepřátelé? Nějaké vetřelce? A mají teleporter? Ne, tady mají teleporter, co je tohle? Jo, to myslím, že ta, co jsem viděl v tom obchodě minule, klonovací stanice, že si můžete naklonovat člena své posádky, to je docela zajímavá, zajímavá vychytávka. Tak jdeme na to, kde máme někoho, nemáme tady nikoho, jak to, že tady není nikdo? Já bych řekl, že musíme prvé vyřadit asi teleportér, že? Tímhle a s těmi štíty pokusíme se tady vyřadit, lasery, už blbnu normálně, blablabla. Lasery se pokusíme vyřadit štíty. Máme tady docela problém. Tohle nepotřebujeme a tohle taky víceméně nepotřebujeme. I když něco nám dává bonus na... Co nám dává bonus? Evasion 5 a Pepa je... Pepan je tady a řízení nám dává evasion a jo, jasně, takže no, tak když dám oba, tak budu mít jenom ničí mi kamery. Tady jich je víc trochu, to je nemilé, to jsou docela drsný, ale to nebyl dobrý nápad. Zdrnout na ošetřovnu. Zdrnout na ošetřovnu. To byl hodně špatný nápad. Zbraně jim zničit a pořád do těch štítů. No, já to udělám asi takhle následovně. Tak. A... Tak. Teď nic nevidím, to je docela špatný. Šajt. Tak to můžu zavřít, to je úplně jedno. Tak. Teď vůbec fakt nic nevidím a nemám tušení, co se děje. Zničím jen ty zbraně ještě a ještě jednou do těch štítů. Tak. Tady musíme asi zavřít, protože... No a teď by byla ještě sranda, kdyby kobelky nepotřebovaly kyslík, to by mě teda opravdu pobavilo už. Nemám štíty. Běž tam. Co nám ničej? Ošetřovnu nám ničej. Zapte. To by snad mohlo dopadnout dobře. A využijeme naší tady raketu třeba sem, to je jedno. Protože se aspoň bude naše loď, teda naše posádka se bude léčit. Po pár dnech to hraju, že jo, nemám to ještě pořádně v ruce. Předtím jsem to taky dlouho nehrál, začal jsem to hrát tak jako jenom vyšlo to, koupil jsem to, no vlastně nekoupil, to bylo zdarma. Začal jsem to hrát samozřejmě úplně bez tréninku, bez ničeho a takhle to pak dopadá, úplně panika, šílenství. Tak co máme, pohon, palivo, raketu a 36 skrepů a pořád tady válčíme s kobylkama, no to je skvělý. Ale my je zabijeme, protože válčíme na ošetřovně, což je jako fakt výborná věc, válčit na ošetřovně. Máme všude to máme zavřeno, že, ty přívody. Nikdo už by tady snad být neměl, tak to opravte všechno, hoši.
Ty bláho. Tak, nikdo už tady není, to je super. Tak, bych jim pomoct. Pepane, ty už jdi opravovat sem. Ty si jdi sem. Můžete to tady všechno dát dohromady. Můžeme skočit. Jsme jenom lehce poškození. Ještě opraví ty motory. Chci to mít úplně komplet všechno tip-top. Tip-top, aby jsme v příštím boji ale dostal nějaký bonus za opravy. Výborně. No, tak musíme tady na to volání o pomoc. Doufám, že to bude spíš pozitivní volání o pomoc, než nějaký boj nebo něco. No, jasně, že je to boj. Ale naštěstí nemají teleportér a naštěstí se mi to nebude na lodi hemžit kobylkama. To mě opravdu štvou ty kobylky. Mám jenom 4 rakety, což je docela... což je teda oser, chci říct. Takže hnedka vyřadit zbraně a laserama štíty, protože chci, aby nás co nejméně poničili. Abych měl co nejvíc peněz na nákupy pak. Co nám to poničil? Vyloženě nic, jenom nám ničí tady hal, tak to mě nějak netrápí zatím moc, jako extrémně. Horší by bylo, kdyby nám vyřadil zbraně nebo tak něco. A začíná to být hardcore, protože mají dvojitý štíty a já mám jenom jedny. A to mě docela trápí. Tak raketu dáme na podporu života, budíš. Tak, vzdávají se. 4 paliva, 3 rakety a 18 krepů. Ale to není zase tak špatná nabídka, si myslím. Jo, vezmem to. Tak. Ale ne, abyste mě štvali znova někdy. Tak, máme docela dost krepů. Tak jdeme do obchodu. Šup. Co nakoupíme? Nakoupíme možná trošku paliva asi. Nakoupíme rakety, no. To je drahý, se mi nechce moc nakupovat rakety. Musíme ještě jenom opravit, to je hlavní. Fix all, to je 6. Dobře, tak nějakou raketu, 2 rakety. To je takhle. A co můžeme, tady toho antidrona můžeme prodat. Tak, prodat. Já bych pravdu řekl, tak ho ani tak nějak... Fire suppression, to zní dobře. Automaticky... hasí ty ohně na celé lodi. To je docela zajímavý. Augmentace máme nějaký... Tady máme tu opravnou paži, což jsem nějak... Jo, to dělá tohle vlastně to... Já jsem to nemusel kupovat ty opravy. Jsem na to úplně zapomněl, že to mám. Tak mi nic nepřipomenete. Tady si bych spíš koupil nějakou... Možná vylepšení. Dám se na loď. Protože si potřebuju lepší štíty. Potřebuju víc... Potřebuju... Tohle a tohle. Tak, accept. Tak, ale to automaticky po dvou, tak jsem to nemusel to. A v tom obchodě už si stejně nemůžu... No jasně, no mohl bych si koupit. A ten na požár je docela zajímavá věc. Můžu ty augmentation zase prodat? Můžu, 25. Jako samozřejmě za nízkou cenu. A počkat, já tady mám ty... Jo, já tady mám těch spoustu těch zbraní, že jo. Sakryš. To jsme říkali, že, jak jsem to říkal, že ty smart bomby nejsou zas tak úžasný. To dělá hlavně damage posádce. Já se potřebuji vždycky dostat skrz ten štít na ty systémy, což ta Artemis funguje na to perfektně. Ten burst laser taky není špatný, co je ten hull laser, ten poškozuje... Dvakrát damage on systemless rooms, jo, ten vyloženě fakt poškozuje jenom ten hull, takže má dvojnásobnou damage na místnosti, kde nejsou žádný systémy. No, to není zase tak pro mě uchvatná věc, takže to prodáme. A ty smart bomby asi taky prodáme, víte co, se s tím nebudu takhle patlat. Mně se vážně líbí to fire suppression. To je docela dobrý, já to koupím. Uvidíme, co s tím bude. Stejně si nedělám iluze, že bych tohle z toho hnedka na poprvý dohrál. To je jako fakt ne. To jako opravdu ne a takhle jsem chtěl, jo, tady si uložíme takhle pozici, to už myslím, že máme a můžeme skočit.
Zase volání o pomoc. To vezmeme tudy horem ještě prvé. Třeba tam najdeme něco zajímavého. Tak. Kapitán rebelů se objevil na obrazovce. Samozřejmě rebelové na nás chtějí zautočit a jejich kapitán se snaží využít příležitosti, že narazil na tak důležitou loď, jakou jsme my, a snaží se nás zničit, aby povýšil. A samozřejmě si potřebuji zapauzovat, co to je. Co to sakra na mě letí? Zbraně vyřadit a štíty vyřadit. Wow, to je nějaký robot. Kurňa, to je nějaký robot. Co to je? Co to je? Impulse imminent. Introduce detected. Není to nějaký transportační teleport? Oh. Jo, to je ten jontovej nějaký parchantek. Ono to vyřadí štíty a kamery. A dělá mi to tu, dělá mi to díru v tom. V místnosti a ty moji parchantíci tam nemůžou dýchat, ale koukám, že ono to působí i na ně, jim to taky vřadilo štíty. Tak na co zautočíme, tak zautočíme sem a zautočíme sem. Tak, ha, vzdávaj se. Dvě paliva, jeden dron, pak 22 skrepů. A augment, stealth zbraně. Když já nevím, co jsou stealth zbraně, že jo? No samozřejmě jsou to zbraně, které jsou stealth, tedy nějak asi neviditelné, ale k čemu mi to bude? Tak to můžeme když tak prodat, to je jedno. Přijmeme nabídku. Přijmeme nabídku, mezi tím se nám tady udusí půlka posádky, takže rychle jo, ne, tam se musí obnovit atmosféra. Jaký jontový puls zase? Jo, to je z tohohle šmejda. Tak proto to dělá všem, protože to je tenhle, co to je, nějaký bílej trpaslík nebo něco? No, bílej trpaslík, buví, co to je. Ježíšmarja, rychle, tenhle, Judo, ty běž tam. Jarda, ke zbraním, ty sem. Dělej, nabij ten pohon. Tak, šup, šup, šup. Já chci počkat, až budeme mít štíty zase nahozený. Než skočím. Tak to nestihnu. Tak, nevadí, tak jdeme sem. Fuh, to jsou teda, to jsou věci, to tady vždycky překvapí nějaká novinka. Přijeli jsme k nějaké zoldánské lodi, to je freighter, to je nějaká nákladní loď, to myslím, že. The helm, it's mystery, what happened to the crew. Zdá se, že nikdo nebyl na lodi, posádka zmizela, ale samozřejmě nenecháme tam věci na pospas, takže 50 skrepů, dvě rakety a jeden drone part, no to krásný. To je paráda, štíty se nám obnovily mezi tím. A teďka nás tady čeká mlhovina. To je vždycky zrádný. Ale musíme tam, nic jiného tady není. Samozřejmě je tam rebel, jak jinak, ale je to jenom ten automatický scout. Takže to není zase tak hrozný. A nějaký pocit, že na něj nebudu plítvat rakety asi. Co on má? Artemisku má, nějaký laser a ještě něco snad tohle. Nevím. Ne, řadím mu zbraně okamžitě. To jsem samozřejmě minul. Raketu plýtvat nebudu. To fakt ne. Ježíš, nějaký laser na mě vypálí. Ou! Franta to schytal teda přímo do kebule. Zbraně vyřazeny. Tak to je špatný. 3, 2, jo takhle, aha, to trvá docela dlouho teda.
jedna... Není tam požár? Není, dobrý. jo, to mi vlastně ty kamery mi ničí ta... Nabijte to do... pytle. Tak. Tak asi na ně vyplejtvám jednu raketu, protože s tímhle mě máš než tvou. Tak, nazdar. Zbytek. Nazdar. Tak. Wow, dvě palivo, dvakrát palivo, dvakrát raketa, 33 skrepů. Kdo se potřebuje vyléčit? Tady tenhle. A Shirai se potřebuje vyléčit, tak. Jo, tady zapomíná na to tlačítko. Aha, on to bylo naopak. Oni se trošku prohodili. Tak. Dobrý, v pořádku, tak můžeme letět. Ne, na exit nepůjdeme, půjdeme sem. Půjdeme ještě tady chvilku zůstaneme a třeba trochu nazbírat nějaké vybavení, nějaké penízky, scrap. What appears to be Zoltan science ship, request permission to dock. Něco, co vypadá jako zoltanská výzkumná loď, žádá o povolení k přistání. Tak jo, tak dok vidím. Sakryš, já věděl, že to nemám dělat. Tak jsme si je nechali přijít moc blízko a otevřeli na nás... Začali na nás pálit zbraně. Tak. Ty jsou nějak vyzbrojený šíleně. Takže na zbraně okamžitě všechno... bude asi úplně kompletně všechno. Palte všechno na jejich zbraňové systémy, protože zdá se, že tahle loď je nechutně vyzbrojená. Proti naší... To je tenhle štít. Tím se člověk... Takový jednorázový štít, jestli si vzpomínám. A ten nepropustí nic a člověk se s ním... Člověk se jim musí prvé... sakryš. Dávaj mi docela na kotel, teda. Já zbraně mám vyřazený, oprav to. Ty, Joudo, běž mu pomoc. Zbraně jsem jim vyřadil aspoň částečně. Dělejte, opravte ty zbraně. Raketu už mám. Samozřejmě, že raketa mine, prostě vždycky musí minout. Zbraně jsou opravené, tak to rychle nabíjejí. To bych chtěl automaticky mít nějak. Tady mám autofire, ale to nechci. To jsem zase minul, nebo co? To je teda opravdu přesnost střelby náramná. Tak, lasery připraveny, pal na zbraně, minul. Jak jinak? Hal 75%, všechno na zbraně Imper. Raketa, zásah, výborně. Zbraně zdá se jsou vyřazeny, teď už budeme používat jenom laser. No tak nic, tak použijeme i raketu. Poslední raketa, co špatný. Sakryš. Cože, tohle byl jako jenom test? Tohle prej byl jenom test, jo, takže vy jste mi zničili 25% tady trupu. Vyplejtval jsem na vás 7 raket. A tohle byl všechno test. Ok. Takže mi tady dávají jednu raketu, dávají mi jeden drone part, 16 skrepů a Nellis, což je nový člen posádky, zřejmě opravář. Docela solidní opravář. A hnedka se mi nasáčkoval na řízení, tak to ne, chlape, to ne. To ne. Všichni zpátky na pozice. Ty budeš u zbraní. Potřebuji, aby zbraně byly co nejrychleji vždycky opravený. To je Pepan se bude vyléčit. Tak. Výborně, ještě si uložíme pozice. Tak. Jdeme dál. Nemám žádný rakety, dobré. Tady není obchod, tady je obchod, ale tam... Stihnu to k tomu obchodu, když pojedu sem.
pak musím sem a sem a sem. Ty jo, tak to riskneme, pojedeme do obchodu. Tak. Opravovat to nebudu úplně, asi co je tohle z toho. To je posádka, to je nějaký tešnek, no jo, slug, slimák, něco takovýho. Kobylka, systémy, teleportér ze zneviditelnění a hackování. Targets a single system, locking its doors and granting the ability to temporarily disable or disrupt it. Takže můžu zacílit jeden ze systémů, uzavřít v té místnosti dveře a jak si získat schopnosti toho systému, ten systém začít ovládat. To je docela zajímavá věc. Co tady, není nic nový, ale nemáme, že jo? Mám ty stealth weapon, co to je? Prevents your weapon fire from disrupting your cloak, allowing to shoot at will while cloaked. Já můžu být zneviditelněn. A mám cloaking. A nemám prachy na to, sakryš. No počkat. No jo, jenže já bych pak neměl na rakety a tyhle věci. Prodáme tady tohodle, parchanta. To nepotřebuji stejně. Tak, když to koupím. Zůstane mi 14 skrepu. Za 14 skrepu si koupím dvě rakety. Stejně jich mají jenom 3, jak to je jedno. A to by bylo docela blbý to nevyužít. A vyzkoušíme to aspoň. Jasný. Sice nevím, kam to dám teda. Já nemám na to ani energii, takže to bude muset ještě počkat asi nějakou chvilku. Koupím si dvě rakety. Tak. Jo, to se dalo automaticky, tak to nevadí, dobře. Máme teda cloaking. Tam můžu dát Nelise. Bude mi to stát asi jeden ten. Když to dám power down, já tak nemůžu skočit, jasný. Dobře. Můžu vypnout tu. Jak se tomu říká, ošetřovnu. Bych vždycky vypl ošetřovnu. Zapl cloaking. To je zajímavé. A to trvá vždycky jenom takhle chvilku. Aha. Cloak the ship, halting enemy weapon, charging and increasing evasion bar. Aha, takže to se vždycky hodí asi v momentě, kdy... Počkej, když to teda zadám. Jo, ono to nespotřebuje nic, to nevezme, takhle. Výborně. Takže je to dobrý spustit v momentě, kdy na mě někdo asi střílí. No tak to asi budeme mít možnost teďka brzo vyzkoušet netka, protože musíme... Já můžu zpátky, jo? A také tady mě chytnou, parchanti. Nebo asi nechytnou, ještě uvidíme, musíme rychle. Tady jsou nějaké asteroidy bohaté na minerály. A Zoltáni je nechali na pokoji. You have none of the necessary... Akorát já nemám žádný. To je skvělý, tak člověk se těší, že už je narazil na asteroidy bohatý na minerály, že něco si vydělá a pak mu napíšou, že nemá dostatečné vybavení na to, aby to vytěžil, no tak to je paráda. Tak jdeme dál. Nesnáším pole asteroidů. A ještě tahle loď, ta je silná. Tak naštěstí nemají teleportér. To je zase nějaký test, ne? These closed mining field. A my sem nejdeme těžit, my jenom to nás tady zastavují, protože jsme se jim dostali do těžebního pole asteroidů, nebo do pole asteroidů, kde oni těžejí. A nás vaše těžba nezajímá, my na to nemáme vybavení. tak jo, tak jdeme na to, no. Sakra, vypálili štíty. To je, počkej, zbraně. Všechno na ty zbraně, ono stejně musím projít prvé tímhle štítem, že jo. Jo, to jsou asteroidy, to nejsou ty, to nejsou jejich zbraně. Tak to jo.
Tak schválně. Všechno mi nepomalu. Ale už na mě pálí, tak já to zapnu. A uvidíme. A vedle. A vedle asteroid. Tak, výborně. Raketu, teda, ne, počkat, počkáme si prvé laserem. Vyplejtváme laser na ten štít jednorázový, aby jsme se ho zbavili. A pak tou raketou prostřelíme na ty zbraňový systémy. Co, on něco odpálil, co? Já to nemůžu použít, on to má nějaký cooldown, 4 sekundy ještě. Já nemůžu použít tu raketu. Nemůžu, dobrý. Ty tam běž rychle, opravuj to. Ty máš super opravy, tak můžeš opravovat rychle. Pořádku, ty se vrať na tohle sto. Odpálil na mě něco, raketu, která teda zasáhla, ale nic se naštěstí nestalo. Můžu taky raketu, takže na zbraňový systémy. A co mám dál? Cloaking ještě nemůžu dát, to je ještě na cooldownu. Yes, jsem zapomněl zaktivovat znovu lasery. To mě hodně štve, že se to neaktivuje okamžitě samo. Nemám rakety, tak jsme v háji docela, bez raket. To je docela špatný, ale to je hodně špatný. Teďka bez raket. To budu muset vyřadit asi štíty, nebo já nevím. No, můžu se pokoušet na ty zbraně, ale tak mám 3 lasery, vždycky to vypálí. Jeden, když budu mít štěstí, fakt jako hodně velký štěstí asi, tak jeden laser zničí tohle, druhý tohle a třetí zasáhne a to moc nepoškodí tu loď. Uvidíme. No, samozřejmě minu, že? Tak jsem mu jenom odstranil na krátkou dobu štíty. Něco odpálil, tak se zneviditelníme zase. Tak. Výborně. Lasery jsou. Tak musíme pálit na štíty, aspoň abychom je trošku poškodili. Zásah. Vyřadili jsme jeden. Výborně. A druhým teda můžeme... Dáme znova. Nevadí. Dáme znova. Jsme dostali zásah, no. Za poškození. Tak jo, tak ještě jednou. Ne, máme na zbraně teďka. Pro jistotu. Ne, on se jim obnovil štít. Sakryš. Dostali jsme zásah do zbraňových systémů. Rychle opravovat. Dáme cloaking, to mine, výborně. To je fakt skvělá vychytávka. To jsem rád, že jsem to docela koupil. Jako. Šup, rychle opravuj. Tak, rychle nahodit štíty. Zamířit na zbraně. To snad už trefím, konečně. To musím trefit. Jo! Máte to, parchanti. Já, jedno palivo, jeden dron, pada 38 skrepů. Nic moc. Opravdu nic moc. Jsem doufal aspoň v pár raket, jako to... Rychle odsaď. Pozdravit, oživit, tak, skok, na exit. Fičíme odsaď, protože tohle zavání docela... Jo, tady jsou opravy. Takže si můžu opravit loď, 10 damage. Se za to nechce utrácet ten scrap, protože tohle je docela nevýhodný. Tyhle ty opravy. Jenže Bůh ví... Bůh ví, kdy já se tam dostanu k obchodu a budu moct si opravit tu loď, ta augmentace na to opravování taky není zrovna nějak extrémně účinná, jak jsem si třeba představoval. Pět je tolik, tak to bude někam sem. A nechci utrácet za to 20, zase to je víc. Tak dáme takhle, dobře. Tak, potřebujeme ještě pár lidí vyléčit.
než se s vámi rozloučím, protože tohle to už bude konec. Už máme opět 30 minut. A to jsme proletěli pouze jedním sektorem. Minule nám těch 20 a něco minut zabrali dva sektory, takže jako opravdu už asi jde do tuhýho. Další sektor. A opět si můžeme vybrat ze dvou civilních, jeden zoltánský, jeden engijský. Zoltáni mě teda docela zklamali, to jsou pěkní parchanti, tady jsme teďka byli v tom zoltánském. Ty tam na nás útočej, takže to ne. Půjdeme k Engium, hlavně proto, že máme na palubě Engie, tak ten by nám třeba mohl občas v nějakých situacích pomoct. Tak jdeme tam. A! Nějaký achievement. Just getting started. A dorazili jsme do nového sektoru a tím se s vámi rozloučím. Uvidíme se totiž příště. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a těším se na příště. Tak čau.